požehnej nás a dej, ať tento pašijový Betlém nám pomáhá hlouběji pronikat do tajemství tvého života a tvé lásky k nám. Ať na tuto lásku statečně odpovídáme každým postojem svého života a stále věrní následujeme toho Syna Ježíše Krista, zvláště tehdy, když je třeba přijmout kříž a trpělivě ho snášet z lásky k tobě. Kdy ještě, když začnou Velikonoce, neděli velikonoční, tak potom Velikonoce nám trvají 50 dnů a během 50 dnů se Ježíš zjevoval svým učedníkům a při různých situacích. A pak když se vrátíme zpátky z té křížové cesty, jak jsem skončil, že to je do téhle vypoly, když se vrátíme zpátky z první půlky, do křížové cesty, když se vrátíme zpátky na tu stranu, kde vidíme, jak Šimon Petr šel lovit ryby do Galilejského jezera a zjevil se mu Ježíš na břehu. 14 zastavení, tato křížová cesta, ta byla tvořená podle obrazové křížové cesty tady v klášterním kostele na Nanebevzetí Panny Marie, takže jsou to prakticky totožní kopie podle obrazů. Křížové cesty jsou všude na celém světě většinou stvárňované úplně stejně. Každý to zastavení je značený římskou číslicí a pod každým tím zastavením je přesně úkon, který má Ježíš vykonávat. Někde taky ještě se uvádí 15. zastavení, ale to už není jako povinný, ale my tady máme úplně všechno. Když začnu úplně od začátku, je to stará tradice, která se tady udržovala ještě za Rakouska-Uherska a ještě do té první republiky a po druhé světové válce ty betlémy se přestávají tady v Čechách už stavět. Stavěly se hodně v bazilikách a v katedrálách, takových těch větších farnostech, protože ty si to mohli dovolit. Oni tyhle ty betlémy totiž byly drahý na pořízení, protože byly, jak vidíte, velice rozsáhlé a tudíž na tom ty tehdejší řezbáři a i dneska, když se tvoří tyhle ty pašijové betlémy, tak ono to zabere dlouhou dobu, než se vyřežou, než se vytvoří. To je až několik let. My jsme na tomhletom betlému pracovali 7 let. Vyplavovali katedrály postranními oltáři, také hodně tady na Šumadě v kapličkách, do kapliček vyráběli a také do kostelů třeba v Sušici. Kolik je tady Ježíšů? Ježíšů je tady opravdu hodně, to bych vám řekl, abyste si asi spočítali, to já přesně nevím, ale v každém té scéně vždycky říkáme souboru figurek, které tvoří nějaký děj ze života Ježíše Krista. A každá ta scéna zobrazuje Ježíše. Je tady jenom velmi málo scén, kde Ježíš není vyobrazen nebo kde není vytvářen.